Dnes jsme přijeli do Tvrdonic za starostou Zdeňkem Tesaříkem a já se rovnou zeptám, jaký byl rok 2023? Tak někdo by možná řekl, že rok 2023 je stejný, jak třeba ty předcházející roky, ale u nás jako u těch starostů je to o každodenním rozhodování, protože je spousta věcí investičních, neinvestičních, jsou různé dokumenty, které se musí podepisovat a které mají další návaznosti na ostatní třeba projekty. Takže já bych řekl klasicky stejný jako předcházející a jenom bych řekl, že přibývá byrokracie, takže časově náročnější a náročnější. Jak hodnotíte fungování úřadu? Tak vzhledem k tomu, že jsme měli i nějaké personální změny na obecním úřadě, tak já doufám, že i holky, které tam byly, anebo které tam teď budou pracovat, tak že zvládají tu činnost. Neměli jsme, doufám, žádné konflikty s občany, nebo aspoň o nich nevím. Takže já si myslím, že to, co je nám dané, aby jsme prováděli na té obce, teď myslím z pohledu přístupu k občanům a možnost dělat nějaké výpisy z rejstříku trestu a takové ty standardní věci, že jsme jakoby dělali proto, aby ty občané nemuseli jezdit jinam. A já bych hlavně pořád kladně hodnotil to, že vlastně ta pošta partner spadá pod obecní úřad a že se snažíme, byť přesto, že je ztrátová, tak je to součást chodu obecního úřadu a že i tímto pomáháme jako občanům, aby měli co nejbližší vztah vlastně k té obci a k těm svým službám. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Tak nejtěžší rozhodnutí je vždycky u sestavování rozpočtu a nasměřování investic, bych řekl, protože to je to rozhodnutí, kterým ta obec se vlastně bude posunovat dál. Pro nás vlastně začalo to tím, že jsme spořili poměrně větší finanční prostředky na výstavbu hasičské zbrojnice a je to zhruba kolem 30 milionů korun, takže je to rozsáhlá investice. Takže prostě museli jsme se rozhodnout, jestli do toho půjdeme, nepůjdeme, protože i delší dobu se o tom rozhodovalo samozřejmě, takže ty příspěvky státu, jakoby dotační, jsou tam minimální, bych řekl, takže pak je to všechno na bedrech vlastně té obce. Co se podařilo uskutečnit v minulém roce a na jaký projekt jste hrdí? Tak já si myslím, že určitě v roce 2024, kde jako dneska už jsme, tak doufám, že skolaudujeme tu hasičskou zbrojnici, protože ta tady bude určitě stát dalších 80 let, takže to určitě není jenom pro nás, ale i pro ty další generace. Já musím říct, že velmi dobře spolupracujeme na přeshraniční spolupráci se slovenskými obcemi, hlavně s městem Kbeli. A vlastně i v tom amfiteátru ve středu obce jsme prováděli tu akci Poznejte Tvrdonice k Belibeckov, kde je to poměrně velká investiční akce, kolem 10 milionů korun, kdy jsme zase zmodernizovali vlastně amfiteátr, takže i při těch platbách na tu hasičskou zbrojnici, tak i tady se nám daří ještě investovat další finanční prostředky. To se strašně dobře poslouchá, ale co se naopak nepodařilo uskutečnit? Tak samozřejmě my se snažíme, když je nějaký dotační titul a chceme zrovna třeba dělat něco, tak se snažíme tam dávat finanční prostředky. Musím přiznat, že ne všude jsme samozřejmě úspěšní. O to víc nás možná mrzí to, že třeba jsme neuspěli k opravám a k nějakým investicím na základní škole, to znamená přístavba budovy, to už se snažíme možná tak 4-5 let a teď nám to v tom interregu pro ten převis těch poptávek nevyšlo. To nás trošku mrzí, trochu nás brzdí výstavba cyklostezky směrem vlastně na Kostice a pak by to mělo pokračovat dál. Tam zatím jsme pořád v nějakých studiích a pořád to trošku upravujeme, protože nejdeme jenom přes obecní pozemky, ale jdeme i přes soukromé, takže tam se snažíme nějakým způsobem to. Takže to jsme si mysleli, že bychom v roce 2023 taky mohli zvládnout. Tak doufám, že už v roce 2024 budeme ten projekt mít tak, aby se dal podat na stavební povolení. A když jsme třeba i u té základní školy, tak už třeba dvakrát jsme podávali projekt na výstavbu umělohmotného oválu na základní škole a taky jsme nebyli úspěšní, bohužel pro převis
té poptávky, takže na jedné straně se nám daří, bych řekl, v některých i v těch přeshraničních projektech. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? Daří se ho naplňovat? Tak je to součást, to si myslím, že i ta koalice, která je na obci nebo to zastupitelstvo, tak měli všichni tu výstavbu té hasičské zbrojnice, takže s tím už jakoby pokračujeme. Když se podívám na to, co my jsme měli v tom volebním programu, tak bych řekl, že minimálně ta třetina je nějakým způsobem už jakoby naplňována a pak jsou tam ty dlouhodobější věci, které se nevyřeší za jeden rok nebo půl rok. Takže myslím si, že zatím jako pokračujeme, tak aby jsme po konci toho čtyřletého období mohli říct, máme tolik a tolik splněno. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? To je taká ošemetná otázka, já bych řekl, někdy jsem se k tomu nechtěl moc vyjadřovat, ale poslední dobou musím říct, že mně to připadá někdy jako na trhu, poslední dobou ty zastupitelstva, a mrzí mě na tom to, že jsme se jakoby rozdělili na koalici a opozici a že tam nevidím, že by jsme táhli za jeden provaz. A bohužel mě to připadá tak, že ta opozice vidí jenom ty negativa a kritizuje, ale sama nepřinese něco, v čem by pomohla, ani sama se nenabídne, že by třeba mohli v něčem být nápomocní, ale pouze se potom kritizuje. Tak toto nikdy nebývalo. To až teď poslední dobou, nevím, jakoby pro všichni se známe, všichni máme, dá se říct, stejný ten volební program, ale opravdu mě to připadá jak na arabském trhu, jako někdy. Na jakou významnou, smutnou či veselou událost minulého roku vzpomínáte? Smutnou, to si asi řekneme všichni k té tragické události, která se stala jakoby vlastně v té Praze, že to asi ovlivnilo každého normálně uvažujícího člověka, proč tady toto jako někdo dělá. Z těch jakoby, kdybych přešel do těch veselejších, tak samozřejmě člověk, pokud se dívá na to i jakoby osobně, tak to jsou samozřejmě vždycky rodina. Pokud se říká tady ty obecní, tak já musím zmínit, že v letošním roce slavíme 760 let obce a chystáme některé akce a začali jsme plesem obecním. A měli jsme tady naši rodačku Adrianu, která byla vlastně v té taneční soutěži Stardance se svým partnerem. Takže to jsem musel připomínat, jakože je tady u nás i z toho důvodu, že já jsem říkal, to je ten typ člověka, který mě konečně sedí, protože já jsem na sladké a pan Maršálek je vyhlášený cukrař. Takže to jsme si v některých věcech velmi jako notovali, to mě teda potěšilo a samozřejmě aniž by on tušil v obci, které bydlí, tak my slavíme těch 701. to písemnou zmínku těch 760 let a oni to mají taktéž. I základní škola byla 1888, u nás už teda několikátá a u nich taktéž, takže to bylo takové úsměvné, když jsme na to potom došli a porovnávali si některé věci. Když vás někdo zastaví na ulici a řekne rok 2023, co první úplně vyskočí na mysli? Tak pro mě zase z pohledu obce jsou to, když se otočím, to, co jsme udělali z těch investičních akcí a v podstatě každý 14 dnů se potkáváme na té obrovské výstavbě investiční té hasičské zbrojnice, takže to bude určitě nadlouho zapsané tam. A zase se vrátím k té smutné události, která byla, která jako se bude pamatovat nejenom tento rok, ale i ty další roky určitě. To jsme probrali rok 2023 a teď se podíváme do roku 2024. Jaké jsou pro vás priority do nového roku? Máme jich několik, protože máme sestavené věci, které bychom chtěli, ať už z těch lehčích nebo měkkých, jak se někdy říká, to znamená kulturní akce a takové věci dělat, tak i ty investiční, takže před náma stojí si to nějakým způsobem obodovat a nasměrovat tu prioritu, protože říkám, ty finanční prostředky jsou vždycky nějakým způsobem limitované, tak aby jsme vybrali to, co nás jaksi nejvíc bude tížit.
A já jsem zase se musím vrátit zpátky do toho roku 23, že jsem rád, že se potkávám i se seniory a ty dávají taky určité náměty a podněty, co by jsme mohli v těch, někdy bych řekl, třeba i drobných věcech, ale i těch částečně investičních jako udělat. Takže není to jenom o tom, že my máme nějakou vizi a směr, ale i ty občané nám třeba říkají, jako toto vás nenapadlo, že byste mohli udělat. Jo. Takže to je, i tak to by to mělo být, to je tak, jako takový, taky dobře. Jaké investiční akce se připravují pro rok 2024? Tak jsou to vlastně, máme nachystanou výstavbu toho kolumbária. Chtěli bychom dokončit projektovou přípravu na cyklostezku. Já musím říct, že se nám podařilo, a to souvisí s tím volebním programem, dokončit změnu územního plánu, kde máme vlastně, nebo budeme podle něj připravovat další pozemky na výstavbu rodinných domů. To, co víc potěší možná ty občany. A na druhé straně pro nás máme vytipované nějaké prostory, kde bychom chtěli v letošním roce udělat nějakou studii na výstavbu bytů pro seniory. Studii, protože máme více pozemků, kam bychom to mohli umístit. A samozřejmě i se nám podařilo mimo jiné ty investiční akce nachystací projektové dokumentace třeba na výstavbu nebo rekonstrukci čistírny odpadních vod a tam se tyto projektové záležitosti jsou dlouhá časová věc, dá se říct, skoro rok se to chystalo a jsou to taky 2 miliony korun jenom za ten projekt, aby byl nachystaný v Mašličkách. No a potom je před náma spousta těch oprav k tomu, které jsou, protože ta rekonstrukce čistírny je z nějakých 70-80 milionů. Takže těch věcí, které jsou před námi, a to nespomínám různé opravy chodníků, kanalizací, vozovku, nějaký vodovod, optika, internet, jo, takže je to poměrně hodně, jenom prostě musíme vyjít z reality, kterou, finanční realitu, kterou máme. S tím souvisí další otázka, digitalizace obce, nějaké vyřizování dokumentů, web a podobné další věci. My v podstatě s okolností v pátek by nám měl být představen nový web, co jsem dostal e-mail, tak jsou tam už některé věci takzvaně nakrmeny z toho stávajícího, měl by být přívětivější, přehlednější pro ty občany a na druhé straně trošku i intuitivně ovladatelný pro nás, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Teď tam budeme muset spoustu věcí krmit, takže i za toto jsme byli trošku kritizováni. Přívětiví, nebo jak bych to nazval, nám to třeba nepřijde, že s tím pracujeme den o denně, ale pro ty občany nebo pro ty návštěvníky. Takže tam jsme se na to zaměřili taky, s tím souvisí i změna jakoby facebookových stránek, takže to na sebe trošku jakoby navazuje. Stát přechází vlastně do digitální podoby. Hromada dokumentů se dá vyřídit pomocí digitální identity. Je obecní úřad připraven na to pomoci právě těm nejstarším občanům, kteří s tím mají velký problém, aby dokázali si nějaké takovéto elektronické věci vyřídit na rozdíl od těch mladých, kterým to nedělá problém? Tak samozřejmě mají možnost si zřídit datovou schránku, nebo nemusí už dneska jezdit do Břeclavy nebo na úřady, když si potřebuje zjistit, jestli je vybodován takzvaně v řidičském průkazu, kolik má bodů, tyhle věci, výpisy z rejstříku trestů, tak to už dneska se dá všechno udělat u nás přes ten takzvaný checkpoint. Říkám i tu datovou schránku, kterou začínají čím dál víc vlastně užívat jakoby lidi a přes tu bankovní identitu se můžou jakoby dostat do spousty věcí. A v čem momentálně, vzhledem k tomu, že se u nás dokončil katastrální operát a jsou nově zaznačené vlastně pozemky a budovy nad těmi pozemkami, jako v intravilánu obce, tak jsme se domluvili třeba s finančním úřadem a pomáháme lidem, nebo sbíráme ty podklady, pomáháme jim vyplnit ten protokol, který potom předáváme tomu finančnímu úřadu, bohužel teda v listinné podobě.
Ale už zpětná reakce je, že pokud si tam dá člověk datovou schránku nebo e-mail, tak už dostává věci jako přes ten e-mail. Pokud tam za náma přijde někdo starší a potřebuje pomoc, například shodou okolností včera jsme vyřizovali jednomu, a to bych neřekl, že byl ještě senior, ještě není senior, je pracující, ale pomohli jsme mu třeba i vyřídit bankovní účet, protože ne všichni je mají, takže prostě jsme ho naložili do auta, zavezli jsme ho prostě do té finanční instituce, zřídili jsme mu ten účet, aby mohl fungovat, takže pokud lidé opravdu potřebují v tomto pomoc, tak se jim snažíme vystříct. Řekl bych, že máme poměrně aktivní sociální komis, jsou tam zastupitelky, které jsou schopny pomoci lidem, aby se orientovali v cenách energií, protože jak to vyletělo, tak spousta lidí nevěděla jak, takže to jim nabízí, jako že jsou schopni jim jakoby v tomto pomoct, takže určitě mají možnost se u nás zastavit a pokud se nedomluvíme přímo na místě, tak jsme schopni jim sjednat jakoby i takovou pomoc. Nabízíme pomoc i právního, našeho právního zástupce, takže to taky pár lidí využilo, takže pokud se nestydí přijít s tím problémem, tak určitě se snažíme těm lidem víc říct. Novinky v odpadovém hospodářství. Novinky, já musím říct, že zrovna mám na stole se, protože jsem obdržel, aby jsme byli dneska, jak se říká, ekologičtí, tak vlastně máme tady vratné, budeme mít vratné kelímky, protože my máme spoustu kulturních akcí, ta největší, ty tvrdonské slavnosti, takže budeme používat vlastně vratné kelímky, tohle je zrovna třetínka. Já jsem rád, že můžeme spolupracovat s paní Ivonou Jandákovou, která nám navrhuje tady designy, takže tady je jeden z těch. Takže co se týká vlastně těch odpadů, takže není to jenom tady ty niklaky, jak se tomu říká, ale na sběrném dvoře se nám podařilo získat dotaci na umístění, tomu se říká odborně Reus Centrum, ale máme tam buňku, kde když někdo vyhodí drobné věci, skleničky, talířky a nemá třeba úplnou sadu, je tam toho třeba pár, tři, čtyři, tak aby se to nevyhodilo přímo jakoby k likvidaci, tak se to dá umístit vlastně do regálu a někomu se to možná bude hodit, že mu stačí dvě skleničky nebo takové dva šálky, tak v podstatě je to taková ta recyklace nebo lidově takový bazárek, že prostě někdo tam přinese funkční dětské odrážedlo, jo, a zase někomu se to hodí, odnese, ale je to, není to na elektro zaměřené, protože tam samozřejmě by mohl být problém, i když již to se nám objevuje, že lidi tam přinesou třeba nějakou funkční ještě plazmovou televizi, ale bohužel jako je to přece jenom elektřina, takže to tam nemůžeme tyhle ty elektrospotřebiče brát, ale co se týče různých skel, keramiky, oblečení, tak jsme schopni už to vlastně tam nabídnout těm lidem, že to takhle vlastně funguje zpětně, zase se to vrací zpátky. Poplatky v roce 2024? Tak samozřejmě poplatky, nepopulární věc, ale na to reagujeme v podstatě, dá se říct, všechny ty obce, protože stoupají náklady a bohužel nám pořád stoupá i to množství toho odpadu. Takže i když musím pochválit občany, že když se podíváme na množství vytříděného odpadu, tak jsme v tom lepším průměru, ale pořád máme to množství toho velkoobjemového odpadu, který prostě nejde žádným dalším způsobem zatím teda likvidovat. Není problém papír, sklo, plasty, tady s tímhle nějaké oleje, nabízíme vlastně už i plechovky, že můžou vlastně odevzdávat do kontejneru jedlé oleje, oblečení, ale samozřejmě toto sebou nese ty další náklady, že se to musí vytřídit a musí se to někam zase odvést. Takže my vlastně ty nůžky, které se otvírají mezi tím příjmem, který máme od občanů a ty náklady, které tam jsou, tak nějakým způsobem, protože ten odpad vytváříme každý z nás.
A není to tak, jak někdy říkáme, za černou popelnicí, tam problém není, toho tolik není, ale je to o tom, co sami vytváříme v tom velkoobjemovém odpadu. Co bude pro obec nebo pro vás osobní největší výzvou v roce 2024? Tak já bych řekl, že to množství těch projektů, které bychom chtěli zvládnout, a to znamená časově a organizačně, aby jsme to prostě sladili, protože některé termíny snažíme se využívat dotačních titulů, aby jsme nějakým způsobem využili toho, že ten dostatek finančních prostředků nikdy nebudeme mít a nebude to mít asi žádná obec nebo město a jedno, jestli jsou to Malé Tvrdonice nebo Velká Praha, takže musíme se na to připravit a to nás stojí poměrně velký čas, než my dáme administrativu dohromady tak, aby jsme ten projekt vlastně nachystali. A není to o tom, že teď budeme dělat v lednu, v únoru tento projekt, tam běží souběžně jich vícero, takže je to náročnější, aby jsme to všechno nachystali do těch termínů, které jsou dané. Takže ta organizační a časová věc. Jak se připravujete na zvládnutí nárůstu cen energií? Já si myslím, že musím se trošku i pochlubit, že my jsme byli jedna z mála obcí, která jsme zaváděli veřejné osvětlení a přecházeli jsme na LEDky. Takže to už možná tak bych řekl 8-10 let dozadu, kdy jsme část některých ulic jako takhle dělali. A v tom postupujeme dál každoročně, uvolňujeme kolem 150-200 tisíc do té postupné výměny toho LEDkového osvětlení, ale samozřejmě není to jenom veřejné osvětlení. My jsme využili, nechali jsme si zpracovat koncepci energetiky dneska, jakou už víme, jakou máme spotřebu na těch jednotlivých našich objektech, a to včetně třeba školky a máme spočítáno, jestli se nám tam vyplatí budovat solární panely nebo výměna oteplení, výměna oken, protože ne všude máme trojskla a tyhle věci, takže dneska to máme, je to 100-stránkový spis. A musím říct, že k tomu nám i pomáhali nejenom jakoby naše organizace, ale i občané, protože ono se to týká vlastně všech budov. A jsou tam zahrnuty i nějaké věci, které se dávají do plánu obnovy. A to znamená, i občané někteří nakonec toho i využili, že i přes obec a přes, my jsme členem místní akční skupiny, si mohli zadávat třeba zateplení a využívat těch podmínek, které teď myslím administrativní, jsme jim mohli vlastně zprostředkovat. Takže věnujeme se energii, jakoby osvětlení, to i plyn, výměna rozvaděčů, jističů, takže je to opravdu poměrně rozsáhlý koncept, který, když jsem se díval na to, co by to finančně obnášelo a kolik toho vlastně je, takže prostě a kolik máme těch veřejných budov, tak zase budeme muset vybrat tu prioritu, kde se to, ta návratnost vyplatí v podstatě nejrychleji. Protože dá se říct, že na každou veřejnou budovu se dá umístit vlastně solární panely a ta energie sbírat. Dneska se začíná pomalu mluvit o té komunitní energetice a tomu se věnuje vlastně i region Podluží. Takže určitě spolupracujeme mezi obcemi a já samozřejmě musím říct, že i velmi úzce s Kosticemi, co se týká, abych nezapomněl, musím poděkovat Kosticím za i finanční podporu u základní školy, takže i tady v tomto úzce spolupracujeme starostové mezi sebou. Jaké jsou pro vás osobní předsevzetí do nového roku? Osobní předsevzetí, aby jsme samozřejmě byli zdraví a to, ať už ve své rodině, tak samozřejmě to zdraví a štěstí k tomu přeji všem a samozřejmě, aby se nám podařilo naplňovat ty naše sny nebo vize, které máme.
Co byste chtěl popřát vrlonským do nového roku? Já to vždycky říkám koncem roku, že jak přijde taková ta vánoční atmosféra, tak lidi jsou na sebe trošku, bych řekl, milejší. Nemračí se tak, jsou usměvavější, řekl bych, přívětivější k sobě a mrzí mě, že to tak není po celý rok. Jako kdyby ta atmosféra vánoční se rozplynula a teď zase každý se zamračí a nikoho si nevšímá a tacový mrzouti jsme potom k sobě, takže toto bych byl rád, kdyby lidi byli opravdu k sobě vstřícnější, byli schopni si víc třeba pomoct. A samozřejmě všem bych přál hlavně to zdraví a štěstí. Moc děkuji za příjemný rozhovor. Děkuji taky.